diváci, vítejte v druhém díle naší predikce. Vítám Richarda Stříbrného, ahoj. Díky za pozvání, Alžběto, rád jsem přišel. Mám radost našeho pokračování a teď se budeme věnovat březnu, protože prostě březen je výjimečný měsíc. To si řekla moudře. Pro nás, astrologii, je březen číslo jedna. Proč? Protože 20. března v těchto časech vstupuje slunce na své poutě ekliptikou do Berana a celá planeta dostává nový impuls. Čili pro nás klasické astrologie je to okamžik, kdy slavíme nový rok. A po těch pochmurnějších měsících, dramatických, ty fičáky pomaličku odeznívají a ekliptikou postupuje v tom březnu do 20. března slunce poblíž Venuše v rybách, což je daleko mír, pohoda, klídek, tabáček proti tomu vodnářskou bíčímu fičáku lednově únorovému. Takže teď, až by to už se máme na co těšit, že snad to lidstvo bude mít před sebou pohodovější časy. Mír, klid, harmonii, víc kultury, umění, lásky, citu. No, to je pohodová konstelace. No to uslyšíme moc rádi, protože je to přesně rok v březnu, kdy nás vlastně zastavili, jak ty říkáš, Neptun. No. Zamkl nás doma, abychom teď se schovali před vírovou vlnou. No. A přesně za rok věřím tomu, že přichází lepší energie, lepší časy. Výdech, takový výdech po tom všem. Měl by to být výdech, Alžběto, já tomu věřím, ale samozřejmě, že by nastal zázrak a okamžitě tímhle novoročním horoskopem z 20. března, bude to v sobotu 9:37 dopoledne, kdy slunce vstoupí do Berana a planeta dostane nový impuls, že by se vše skokově změnilo a ten prevídkovi odešel, náhle zmizel. A ví, když věřím, že kdyby Bůh chtěl, tak to udělá. Ale obávám se, že to ještě nebude úplně na pořadu dne. Byť už budem poučenější. A jak já s chutí říkám, všechno zlé je pro něco dobré. A když je dlouho pořád něco dobré, tak je to zlé. No, takže potřebujeme být ve střehu a potřebujeme být občas tlačení, ale jde o to, aby to bylo s mírou. A tenhle měsíc já už vidím opravdu světlo na konci tunelu, když slunce jde z Venuší, Neptunem, Merkurem, rybama, ty první dvě dekády březnové, tak by měla vítězit tentokrát láska, soucit, humanita nad sobectvím, podvody, falší, nenávistí, zlobou. To vidím opravdu mnohem, mnohem lépe, než ty extrémy, kdy lidstvo v těch prvních dvou měsících zešílelo kvůli kryptoměnám nebo kvůli nějakým lockdownům a nevědělo, co by. Tady už by se to mělo rozvolňovat. A já vidím, protože tady je extrémně zdůrazněno znamení ryb, kde nejsilnější je Neptun, druhý nejsilnější potom Jupiter a pak Venuše. A Neptun a Venuše zde jsou. Takže kdy jindy, než v tomto měsíci, by lidstvo mělo soucítit s těmi, kteří jsou slabší, nemocní, kteří nemají na obživu nebo nemají na lékařskou péči. A já věřím, že i Světová zdravotnická organizace bude vydatně sponzorována jednotlivými bohatými státy a napomůže k tomu, aby se lidstvo proočkovalo jako celek, že budeme vnímáni jako jeden lidský nadorganismus. A já věřím tomu, že ten pozitivní efekt celé té šílené pandemie bude, že se lidstvo semkne. Jo. Protože my potřebujeme tlak zvenčí, celkový, abychom pochopili, že jsme jedna bytost. Takže nemůžeme odstřihnout nějaké chudé lidi někde v Indii a my se tu proočkovat a na věky být zdraví. To nám asi ty vyšší sily neumožní. Když by se to lidem určitě moc líbilo. Jo, zvlášť v těch bohatších krajinách, chápu. Ano. Ale není tomu tak. Takže to je pozitivní efekt. Když dá se říct, že teda 20. března 10, od té doby se vlastně počítá horoskop na celý rok. Ano, od března do března. Tak.
Já tady vidím trošičku pnutí mezi Marsem v blížencích a měsícem v blížencích a tím Neptunem. Ano, tím Neptunem. Co to vyvolá ve společnosti? Víš, i tak jako v tom únoru budou mít napilno otorinolaryngologové, protože je napětí bík, jo, a krk, to jsme možná zapomněli zdůraznit v tom předchozím cyklu, a napilno budou mít ti, prostě, kteří napravují nohy, ortopedi, protože bude hodně úrazu kotníku, achilovek, a pak krk, krční páteř, angíny budou, tak v tomhle novoročním horoskopu, bohužel, který platí po celý rok, zase do 20. března 2022, se dá říci, že nadprůměrné problémy přijdou v oblasti průdušek, plic, úrazu horních končetin, protože Mars to je faktor úrazy, operace, či operace plic, operace horních končetin, to je Mars, a potom oblast chodidel na kotníku, to je doména ryb. To bude, ale ještě pořád je tu i Saturn ve vodnáři v napětí s tím uraném bíku, ale už to není primární. Primární jsou průdušky, plíce, blíženci versus ryby, chodidla, kotníky. Psychologicky vzato březen, ale i celý ten následující rok je zapotřebí vyvažovat intelektualitu a rozumovost blíženců, kteří chtějí všechno rychle a pokud možno logicky vysvětlit, to je rozum, když to ryby, to je cit, fantazie a tam je Venuše s Neptunem. Čili to bude tlak, to budou třenice. Jo, a to určitě sama pozoruješ, protože my dva jsme na té straně barikády spíš toho duchovna, než jenom rozumu. Takže víš, jaké ty tlaky z toho vnějšku na nás jsou, když na nás poukazují, že šíříme nějaké bludy, které jsou nedokazatelné. To je právě ten přístup těm blíženecký, logika merkurická versus ta neptunsko-venušinská fantazie, empatie, cítit, že tu je něco, co nelze zmatematizovat a exaktními postupy současné vědy objektivně prokázat. Čili tohle bude tlak na lidstvo, aby se to vyvážilo. Ryby versus blíženci. Blíženci komunikovat, logika, urychlovat všechno, tok zboží, informací, všechno rychle a přesně, aby to svištělo, netrpělivost versus zasněnost, romantika, empatie, laskavost, solidarita, soucit. Jo. To bude hlavní téma, před kterým bude lidstvo stát. A myslím, že i to téma covidu, že možná jedna část společnosti, ta v uvozovkách blíženecká část společnosti, bude tlačit, bude všechno chtít zrychlovat, urychlovat a ta druhá část bude opatrnější a bude si říkat, když urychlíme, třeba se nám to znovu nevyplatí. Takže možná v tom reálu se to jako projeví. A navíc ty plíce, viď? Ano, jsou to bohužel plíce, čili většina, já jsem si myslel, když jsem viděl, že my máme už v tom roce 2021 lepší solární horoskop, my, Česká republika, že i ty konstelace mundání nejsou na první pohled tak děsivé, tak přesto tohle ještě nezavdává důvod k tomu optimistickému pohledu, že to zmizí, jo, ta pandemie. Bohužel z tohohle úhlu pohledu nás bude pronásledovat, ale věřím, že ta proočkovanost bude stoupat, že to povede k solidaritě s těmi chudšími státy, podpora, jo, ale budou tam samozřejmě různé podvody, ale to už je, prostě tahle země je poletavá vesmírná škola, kde tu nejsme na odpočinku a jednotlivci, státy, národy i celá zeměkoule jsme tu zkoušeni. Takže marná sláva, ty zkoušky budou odsud přicházet. A jak vypadá náš horoskop od toho 20. března na celý rok? Myslím, podle mého soudu zase, když se zamyslím nad tím, tak by to měl být rok, který nebude tak suchý, jako byly ty před pár lety. Je tam hodně vody, ale je tam i vzduch, může hodně napršet, pak to zase ten blíženecký vítr rozfouká. A u nás specificky v České republice, protože klima, počasí, doopravdické, ne astrologické,
modifikuje zejména pozice čtvrtém domě. Ten je v suché zemské paně, ale vládce Merkur je ve vlhké, pohyblivém, ve vlhkém a pohyblivém znamení ryb, napětí s Marsem. Čili dá se říci, že přijdou prudké deště a bouře v tomhle cyklu času, ale sucho by nemělo být. Spíš lokální nebo v nějakou krátkou dobu, kdy přijdou větry, které vysuší půdu, ale pak přijdou zase deště, které mohou být velké, když nebude dostatečně nějaké meze, tak to může spláchnout tu ornou půdu někam. Jako tam vidím trošku rizika, která by mohla přijít, co se týká počasí, ale to je platné po celý rok. Ten březen sám by měl být spíš vlhčí, chladnější, může ještě na horách být do sněhu, podle mého úsudku, když bude slunce z Venuší v tom vlhkém, nejvlhčejším znamení ryb, kde bude i Neptun a Merkur, tak podle mého soudu bude sněhu dost a vodního živlu v různých skupenstvích. Ale mohou přijít náhle prudké zase větry spojené s oblevami a podobně. Ale celkově ho vidím jako chladný a vlhký ten měsíc u nás, samozřejmě na severní polokouli. No, můžu se podívat taky na nějaké březnové konstelace, jaké tu budou síly působit extrémy, protože vždycky budu říkat v těch měsíčních predikcích pozitivní a negativní extrémy astrologické. Čili tady mám březen, tady sama vidí, že ty červené jsou ty dramatické, ty modré, spíš harmonické, takže tady už převládá proti tomu únoru výrazně modř. Takže to je pozitivní. Čili podle mě jsou tu výborné konstelace pro vylepšení světové ekonomiky, mezilidských vztahů. Lidi by měli uvolněně a přátelsky komunikovat. Slunce bude v prvním týdnu března postupovat poblíž Venuše. Merkur se bude pohybovat poblíž Jupitera ve Vodnáři. Čili lidi by měli uvolněně a přátelsky komunikovat. Obchody by se měly víc hýbat. Čili tohle všechno, co tu vidím, by mělo nasvědčovat tomu, že lockdown bude rozvolněn. Že už opravdu se obchody budou hýbat, lidé budou veselější, chodit víc za kulturou. Jo, když Venuše vlastně planeta lásky, krásy, harmonie a v tom, v těch rybách přeje návštěvám kulturních zařízení, přáteli si popíjí sklenku dobrého moku, budou se zbližovat, zajdou si do restaurace, už asi na koncert. To se nám bude líbit, už se to těšíme. To se mi zdá z astrologického pohledu, že to bude pohodovější. Jenom mám trošku obavy, specifický vliv pro Českou republiku, že se Saturn ocitne v opozici na Neptuna republiky v té první polovině března. Je tu zvýšené riziko extrému vodních strážek a také těch, obávám se, že buď nebude dost těch vakcín, nebo se provalí, že některá z těch vakcín není tak účinná, nebo tam dojde k nějakým podvodům. Jo, to může dospět, to je specifický transit pro Českou republiku. Ale i pro Českou republiku se pak blízká na lepší časy, zhruba mezi 14. a 22. březnem pohodové konstelace, kdyby klima v přírodě i ve společnosti už mělo být veselější. Jupiter nás pozbudí, pohybujíc se vodnářem v harmonii s Marsem, čili i vláda bude konat akční kroky po různých chaosech, zmacích, objevených nějakých případů korupce, která může přijít v té první dekádě března, nasadí tvrdý režim a rázně se s tím vypořádá. No, takže můj odhad je, že pro svět i republiku přijdou lepší klima v přírodě i ve společnosti. Můžu mít jednu otázku. Byl tady astrolog pan Policar a udělal horoskop na Bidena a na Kamalu Harrison.
A z toho vyčetl, že Biden je mnohem lepší prezident v této době pro nejenom Ameriku, ale pro celý svět, to protože za ním stojí Kamala, nějakým způsobem její horoskop se mu moc líbil. A říkám to proto, že ho za to lidé málem ukamenovali. Ty reakce diváků byly velmi ostré a dost nepříjemné. A teď slyším to samý od tebe, že vlastně byla to ta lepší volba. Pro mě to byla pro svět lepší volba. Ale samozřejmě jsou lidé, kteří Trumpa ctí jako dobrého biznismena, protože on řekl Amerika především a podle toho se řídil. On jako správný biznismen rozhasil vztahy s Čínou, Ruskem, Jižní Amerikou, aby nastavil nový režim, který by byl pro Ameriku výhodnější. Ale nebo to rozhasil ty vztahy s Íránem a na Blízkém východě, aby to bylo pro Ameriku a pro Židy výhodnější. Takže určitě mu průměrný Američan nemůže zazlívat, že by nedodržel to, co slíbil. Leč pro planetu je dle mého soudu lepší varianta, mírumilovnější, kompromisy schopen nalezající ve prospěch lidstva, nejenom pro Ameriku, ten Joe Biden. Jo. Ale to je můj subjektivní názor. On je mnoha ohledech ekologičtější, viď? Ale tu ekologii, to je ekoterorismus, to naopak, v tomhle bych dal já zapravdu Zemanovi a Trumpovi, že ty ekologické keci se zneužívají, jo, a tím nechci říct, že o planetu se nemáme starat, ale ta ekopaliva a tyhle věci, pěstovat řepku na orné půdě a pak to spalovat. Tak to spalovat, na ní, to nemá s ekologií nic společného. No však, ale to oni chtějí. Oni chtějí prostě, a kdyby teď byla třeba všechna auta na elektřinu, tak by skolaboval celý svět. To, prostě. To jsou nesmysly. Čili všeho s mírou, jde jenom o tu rovnováhu. Jo, jak ji nastavit? Čili zrovna to je faktor, kdybych si vážil víc Trumpa než Bidena, ale celkově to působení na lidi, ano. To hledání kompromisu, zapůsobení na světový mír a celkovou světovou pohodu se mi jeví lepší varianta ten Biden. Ríšo, moc ti děkujeme. Těšíme se na celý březen a vůbec na celý rok, protože v mnoha ohledech bude jistě lepší než ten 2020. Takže děkujeme. No a těším se na další předpověď, další predikci, a sice v dubnu. Tak. Rád přijdu, těším se, doufejme, že už v tom březnu opravdu ta slunce z Venuší přinese mír do duší. No to si řekl krásně. Řekl, zarýmoval trochu a že opravdu už ta nálada bude celkově lepší. Moc děkujeme.